Hany u svého třetího soukromého videa a dneska vám ukážu, jo, ještě se omlouvám za ten bordel za mnou, jo, promiňte, a dneska vám ukážu, kde skladuju gumičky a kde mám svoje náramky a tak prostě. Takže tady takhle skladuju gumičky, doufám, že je vidíte. Teď jich momentálně moc zrovna nemám, protože jsem jich teď dost vyplejtval, ale budu je hned přikupovat za chvilku už. Takže tady jsou gumičky a tady jsou moje náramky. Ještě tady jsou ty náramky, co se mi tam už nevešly. Takže tyhle ty tři jsou moje asi nejoblíbenější. Jo. Tady ten ještě, to je taky můj oblíbený, protože ten je celý na krk takhle. Ten je hrozně velký. Jo. No, tady český, to je taky můj oblíbený. Takže takhle tohle je můj ještě speciální, který je docela těžký, protože musíte uplést normálně lehký a potom to proplít ještě jednou. Je to docela těžký, ale myslím, že byste to taky zvládli, ty, co už mají trošku zkušenosti s tím. Jo, takže to by bylo tak všechno a čau, zdravím vás u svého dalšího videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli se vám líbilo, tak dejte like a jestli ne, tak dislike. Čau.